Britney Spears oslavila 35. narozeniny a protože v den narozenin zrovna koncertovala v Los Angeles, dostala přímo od fanoušku dort s obří prskavkou. Byla z toho celkem naměko. Zpěvák The Weeknd promluvil o drogách, hlavně ze začátku kariéry prý skládal písničky často pod vlivem. Teď už je ale čistý a podle nás je jeho tvorba čím dál lepší. Miley má srdce na správném místě a rozhodně to není hvězda, co myslí jenom na sebe. Se svojí nadací Happy Hippie Foundation podpoří oběti požáru v Tennessee. Spousta rodin totiž přišla o své domovy. A na závěr smutná zpráva, do hudebního nebe odešel český kytarista Radim Hladík, který mimo jiné stál u zrodu legendární kapely Blue Effect. 70. by oslavil 13. prosince.